vás vítám u dalšího dílu ze Skyblocku a dneska jsem tady opět streamujem CZ a slípl jsem. Čus. Čus. Dobrý den. No a já jdu prodávat. Takže. Tak. Jinak, Kubo, tady ti něco ještě dám, tohle jsem ztrasil po trůvách. Kuba. A kupte si mec s 3 knot 2 za 10 000. Ahoj. Nevím, jestli to je... Ahoj. To nejste jako ani full dia, jo? Já jsem. Nejsi. Hop. Už teď. Já rozumím pro rozdobu tu mečka. Dá mi někdo alespoň, ať mám full dia. Já jsem tě viděl, Kubo, že máš ve staku. V čestě. Stak a půl dia. Já nemůžu rozdávat, to je strašně drahé, ty diamanty. Jinak, tady jsem našel schrastil po trůvách ještě nějaké nadbytko. Hele, dal jsem ti meč. No a co? Kubo, chceš nějaké nadbytko? Hele, čí je tato truhla? Jo, já ti to odem. Hop. Já jdu prodat Brnka. No, tak to jak tě přihazuju. No, ne, to Tak mi vrať ten meč, Kubo. Mm-mm. Jo. už je v prodeji. Víš, na čem jsme se dohodli? Kuba. Vrať to. A nebo mi dej alespoň nějaké peníze. Jestli mi nedáš peníze, tak... No, nemůžeš ho Čekej. kiknout. Čej, ne Brnko. A jestli to nevrátí, tak nebudu jeho kámoš. Kuba, kupte si. A jaký jsi měl? Fire 2 a Amber 3. To je blbý meč. To by šlo pro... Ale na čem byl? Ty jsi mi ho nedal. Dal jsem ti ho. Jenže já ho nemám. No tak to je tvůj problém, ale já ho nemám. Sirmek Chicken přichází. Chtěl by někdo Iron Match, Sharpness 4, kdyby padl? Aha, já. Jo, no, já mám dáme Sharpness 4. Takže vy všichni odejdete, nechoďte, tu mám zakázku. Je. No to P A C C E P T. Chceš to full chain? Chceš to full chain, Brnko? Ježiši, odpovídej, ale. Jeden. No. To je blázen, nevím prostě za kolik monej, ano chci. Kolik mas? Potom. Já teď točím. Teď točím. Potom. Potom. Jak to dělám? Chtěl by někdo Diamond Sharpness 4? Já chci. Ne pro tebe. Pro koho? Nevím. Hej, no, tady jsem já. To teda ne. Kdo tady byl první? Ty si jak spíš hledky zase. No, to je snad My moje. tady máme 3 lidi. Hej, Triman si jak spí hledky. Chceš to full A chain? podívej se, kolik jich tam má. To je pro nás celý ostrov. Kolik? A to musí cena expert prach. Monej. Mě ještě nikdo nedal Že tady mám 3 lidi. Ty Mě vole. ještě nikdo nedal ani jednu many.
Ne. Tak nic, jako já se musím expit někde jinde. Kolik máš money? Bože, kolik mám money. Weirs, kolik máš money? Můžeš zabít ty krávy, co tu pobíhají? No. Já všechny zabiju, jo? Co by někdo mať zbejn, co Fantropol 4 Amber 3 Looting 3? Looting chci? Na co? No to bych farmil. Třeba. Looting chceš? Hej, tu je Enrique. Nějaký na tvém ostrově a někdo ho pustil a já jsem to nebyl. No taky no. No, ani nejsem já teďka na našem ostrově. Vy tady máte... Hej, on se nějak dostal pryč. Pošli. Kde je ta infiltrovaná červenová mapa? Jajce? To je vše. Mobil. Ten Enquira nebo... Se nás něco na prodej. Hej, on tu může ničit... Co? Jak 30 korun? Hej, kamo, můžu ho zabít toho Enriqueva? Klidně. Jo? To Enikura nezabiješ. Proč? Protože toho jsem tu měl. On ti utek, víš? A pokusil se mě zabít. Ona mi dává TPA. Můžu rozšířit ostrov? Klidně. Jo. To lomeno. Hej, víte, co mě jen teďka napadá? No. Když se nám spal na ostrově nějaký zombie villager. Co když jsme se ho přeměnili na klasického villagera? Loktvar nám nedělal na to udělat problém. A zlaté jabko? Já vypustím radši, já tady nebudu teď prodávat, já ty to prodávat radši. Cože? To je jedno, že je pustil, nic nám nemůžou udělat. Jo. Jo, můžou, kamo. Nemůžou, Zabijí naše krávy. No, A to nám jako co udělá? to je jedno, to je dobře právě, ať se nechaj. Neber jim to, Proč? protože si to můžou zabíjet. Ty to je jedna z našich hlavních atrakcí našeho ostrova. Jo. Tak je ne. A to je jako Co je na koně. tom? Spawner je nekonečný. Že jo, Kubo? Jo. Spawner znamená to, že se to spawne furt dokola. Pokud to nezničíš. Chce select. Hej. Algor 3. Napis. Hej. Napis. Já jim dám nějakou kůži. Já jim dám nějakou kůži. Ať si to nafarme. Zase jestli dáš jednu hlavu creepera, Kuba. Já jsem jim hodil nějaké železo, nevadí ti to? Tak mu dej hlavu creepera a ti pošle 200 korun. Nebo ti pošle 500 korun. Víc. Tak 1000 ti pošle. Creeper headky jsou celkem vzácné. Tak mu to dej.
Ale ať pošle 1000 korun. Jako, Má to percept. Chceš lektvar? Nějaký výzrad na mě šel. Mu dám lektvar. A dáme teda tu PvP arenu? Nevím. Míša, on tremen nechce. Já nemám dobré věci, já nemám strach. Pojď tam s náma, ať je sranda. No, skoro, že šel, ne se přijde Ale- z věci. 6, 7, Já chci ať je nějaké video zajímavé, takže tam musíš jít. Na tom prostě nepůjdu, jsem tam umřel dostkrát. Chápeš, že my potřebujeme nějaké zajímavé video? Už jsme to natočili mnohokrát, ale vždycky jsme umřeli. No ale nikdy jsme to nevydali, víš? No právě, protože jsme vždycky umřeli. Ne, protože ty si tam vždycky něco udělal, takže to jdem natočit. Nechceš radši vypnout video kvůli Treemanovi, že se tady hádáte? Ne, pojď tam. Ne, já tam nejdu prostě. Dobře. Oni mě nemůžou podkopat. Nebo můžou? Padla zombětka. Oni mě nemůžou podkopat, že ne? No, na tom našem ostrově nic nemůžu udělat, kromě zabíjení mobu. Čekaj, už mám další 30. To je tady pro všechny, ten spawner. Ať se tam zabíjí, kdo chce. Tak. Pomsta bude sladká. Já představuju nový kus ostrova, nevadí vám to? Co by nám to mělo jako vadit? No, Ty ničíš... Co jsi to... Kubo? no. Co? Pomsta bude sladká. Treemane? Hm? Nechceš se... Půjč mi to, tu sekeru ještě. Půjčíš mi ji, prosím? Ne, Co? ne. Mami. Díky. Co jste mi to udělali s barákem? Nic? Ty vogo, To se... oni udělali. Jak to mohli oni sakrau? Lipo, nech to na ty kiknu. Nech to. Kubo, pojď Já za už to mnou. nesnesu. Tohle video ukončíte. Ne, Neukončíme. neukončíme. To je náhodou super. No, Lipo, ty mi dovíš celý můj barák. No jasně, celý. Tak tu Tři část se čtvrtinu zničil Kuba. Chceš tu sekeru? Jo, chci jí. Tady ji máš. Já jsem se radši schoval věci do Ender Chesty, kdyby mě Treeman kýkl. Jo, kde máš Jestli to ten nepřestanete cestu? ničit, i něco odpojuju. Tak se odpoj. Ne. Hej, kde máš ten... Sprav si ten barák, jo? Tam ho někdo zničil, tak ho správ, prosím tě. Jasně, někdo, to si... Já nevím, kdo to byl. Kubo, ty máš Ender chest. Hej, Jasně, Kubo, ty vůbec máš ne, to- Ender to- chest. Co dělám, to ničí. Co děláš? Sobě upravuju. My nic, to Já oni... nevím, kdo ti to tu zničil. Kubo, To Co oni. je, to oni. to ti je tak, to vám tak věřím. No, Oni. tak věř. Budeš Oni hodnej. ani nemají povolení tady cokoliv otvírat, ani nic. Mají. No to teda mají. Já zabiju ovcu. Jak se tady dostali ovce? nevím. Ježišmarja, oni to změnili. Kdo? Oni to změnili na prasata. Ježíš. Ježíši. A Treemane, jestli nás kikneš, tak ban. Ty vole, Kuba, nech to! To lípo. Kubo, máš toho začít. To duch, víš? Jasně. To trpaslík z rodu trpaslíkovců. No vidíš.
To je pomsta, víš? A jako za co? On se ti bude pomstívat, ale já ho zabiju za to. Podkopu ho. To si zkus. Lepo, jestli by ti to došlo, tak to bys taky letěl. Proč? No, Tak a teď poletíš ty dolů. Leď! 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 Ty Hugo, já se fakt odpoju. Ne, nic. My nic. Vy jste jen jajzlíci. To jsme nebyli my. To jsme fakt. ale nebyli my. Přesně. Odpoju, tohle je vydržím. My jsme tu ale ale to jsme nebyli. nebyli, to nevím, kdo byl. To jsi tak postavil, víš. To Kdo nebyli my. jiný tady má povolení kromě vás dvou? No já nevím, já jsem to teda neudělal. No víš, že tak jsi to postavil třeba? Hej, kde seš? Jdu prodávat. Já nevím, co jsi s tím udělal zase. No, to je tvůj problém, ale. Víš? 3 jména. No, je to váš problém, protože vy jste to udělali. No jasně. Ale tak já jdu prodávat lektvár, Ty někdo chce nemáš lektvár, právo takže... nás obvinovat z toho, co jsme neudělali, že jo? Jo, lomeno to P, A, C, C, ježiši. C, E, P, T. A nechci nic říkat, ale... možná si půjdu enchantčit. Nedá mi někdo... Co, jak to, že mám 32 To mám 3 lidi. 3 jména? Hm? Jedno ti na to řeknu. Jej. Tím, že jsem vás tady pouštěl. Tak, Konkrétně Lepa. 300. Já se fakt odpoju. Proč? A tohle Tohle udělám. nesnesu. A co se stalo zase? Rozgrifovali jste mi celý barák. My? Spíš kdo mi sebral stränčky? Já nevím. Jo, No zabil. jasně, nevíš. Já nemám ani do toho truhle přístup. Ale měl si do ní přístup. To Ani je, neměl. co? Bože, jsem do tvojí truhle nikdy ani neměl přístup. Víš, že jsem do ní měl přístup, ale já? To je ten problém. Aha. Tady někdo kopíruje můj skin. Si dívej, tady jsou fuldy a věci. Kde? To je dával někdo. Chci full dia. A teď jsem obdržel 300 zrovna. Ty Hugo, my máme prasata po celém ostrově. Jo? Já jdu zabít. Hopla, slanina. Další slanina. Chci speed, Ještě jedna regen a 4 síly. Chci speed, Je, 2 slaniny. regen. Slaninko, čau. Tak, posli 600. Jo, dík. 3 jména nemáš pro mě nějaké 3 železa třeba? 3 Já jména jsem prodal další lektvary. Ne, nemám. nemá pro mě někdo 3 železa? Za 24 slime ballů? Čemu jsou jako slamboly na skyblocku? Co? Čemu jsou jako slamboly na skyblocku? Já nevím. Chceš něco pomoct? Já ti to dal, tak co říká? Sorry. Tady máš ty bloky. To jsou úplně jedno. Ty Hugo, proč mi dal nějaká Míla 1000? Co? Ona mi zase dala 1000. Kolik se toho vydělá teďka? Já nevím, já chci 2 síly 2. Tak, pojď. Nemáš pro mě 2 železa. Já ne. Tak Já teďka tady vraždím našich šňůků. Čekaj, já potřebuju rychle lahvičky, dejte mi někdo lahvičky. Nemám. Rychle běžte pro sklo. Dvě lahvičky s vodou. 2 lahvičky.
A ne, Kona chce kolik? Já se dělám. 4. Dej mi to tam. Já mám hold jenom 2. Tak je naplň, s vodou chci. Kluci, do kolika budete online? Kuba, pojď tady ke mně. Ježiš, na mě zase někdo CTPA. Hej, dej mi ty lahvíčky. Až tady. To je všechno, Máš co jenom mám. 2? No. No, běž tam. Hej, ale běžte ještě pro nějaké Hej, sklo. někdo byl zabanovan. Kupte Začíte. sklo. Kupte sklo. Dejte, nechal běžte někdo pro sklo. Přijme, běž pro sklo. Co asi dělám? Mám 18 000. Tak, mám. Kuba, mám pro tebe crafting pro tebe v ty lahvičky. Tak, 51 lahviček. Dej mi je. Ještě je naplním vodou. Jo, dobrý. Tak já se Ty je vole, beru. to je hustý. Ty vole, jich něco tolik, ty jsi blb. Ups. No, klidně si vem. Stejně mám ještě dost. Už vařím. Ty logo. Potřebujeme další truhlu na hlavičky s vodou. Co to je? Co? Mi někdo dává strašně moc lahvíček. Jo, to je jeden, který pár těch hlaviček sebral, jak jsem doplnil. Proč nic? Co s tím mám teď jako dělat? Nevím. Kubo, dej to mě, já mám na ně truhlu special. Na lahve? Bože. Kubo, tak dej tam ty lahvičky a já už to udělám. Kubo, ale vyřešil jsem ten tvůj problém s lahvičkama. To musíš uznat. No. Počkej, pro tohle musím pak zajít, protože mám... Ši. Jako kolik těla? No Kubo, řeknu ti to takhle, máme tam celou bednu. Ty jsi nevzal všecky. Já vím, já mám plný invent. No Kubo, řeknu ti to takhle. Máme celou jednu malou truhlu lahviček s vodou. Už to bude. Prase, delší, prase. To se pase. Kdo se pase? Je tady ten pan Pavoušek. Co když na našem ostrově bude zabíjet někoho pavouk? Tak to nebude naše chyba. Co když ho... Pamatuješ si, jak jsme měli problém na Matyho ostrově? Vy jste se kýknuli a mě kýknul? Kvůli komu? Myslím, že kvůli nějakému Lasovi, nějakému... Jo no. Kvůli někomu cizímu? No, nějaký Tak, Olaf. právě jsem obdržel další ty a potřebuji dát to práci. Reaping style.
Proč jsem to naškodil 2 creeper? No, už točím asi docela dlouho, takže já bych to tady ukončil a jestli se vám tohle video líbilo, tak určitě dejte like a čus! Čus, kubasky! Ahoj.